překvapený jsem určitě byl, dozvěděl jsem se to vlastně od pana Tvrdíka asi den před nominací, ale říkal jsem si, že dokud to jako není ofiko od repre, tak jsem tomu ještě nějak jako úplně váhu nedával, ale překvapený jsem určitě byl a příjemně. Jsem vlastně přestupoval do Boleslavy, takže z Prostějova, tak jsme se vlastně s mým manažerem, panem Krubem, bavili, jaký mám jako vlastně cíle do budoucna a takhle, a on řekl, že do 2 let to vidí na reprezentaci. Tak jsem mu zrovna v tu chvíli moc nevěřil a na to vyšlo nějak přímo, že to ještě, že jsem to ještě stihl, takže jsem tomu, já osobně jsem tomu vůbec nevěřil. Teda. S Dolním Čím mi psalo hodně lidí, vlastně jsem tam z kontaktu, snad s těma, co jsem tam vždycky byl v kontaktu, a s těma v kontaktu jsem. A samozřejmě to tam sleduju, tu situaci, a když jsem doma, tak na fotbal tam zajdu. Tak zatím jsme měli jenom jeden trénink, takže zatím se tak rozkoukávám a teďka vlastně začíná ta příprava na to Polsko, který nás čeká. A že teď to bude zaměřený směrem k tomu Polsku všechno. Polsko asi bude hrát podobně, jak vlastně hrál Rakov, nebo jsou to asi ta tvář té hry bude podobná, takže se z toho dá vzít nějaký obrázek, ale rozdíl je v tom, že to je vlastně reprezentační tým, a takže to bude v tom jiný.